než začne naše video, tak bychom se vám chtěli trošku... Naše videa. Tak bychom se vám chtěli trošku představit, abyste věděli aspoň, jak se jmenujeme a kdo jsme, odkud pocházíme a takhle. Jo. Představ se ty. Já se jmenuji Kuba, neboli Jakub a pocházím z Česka. Nebudu říkat z jakého místa, ale jsem z Královéhradeckého kraje a Libereckého kraje. To je takový komplikovanější, my jsme trochu na hranicích Libereckého a Královéhradeckého kraje. Jestli víte město, tak já jsem Kuba, je mi 12 let, Simonovi je taky 12 let. tak chvilku je 13. Tak můžeš říct, odkud seš, jak se jmenuješ. No, jak jste si už poznali podle jména, tam jde jaká paní. Jak jste si poznali podle jména, nejsem Česká, ano, je to tak. Teďka je to malinko šokující. Jsem z Itálie, nebudu říkat o tam, tuď prostě ještě byste mě zásilili, ale mám rád hodně pizzu a tak no. Taky ti je 12 let a jmenuje se Simone. Jo, a když tak jako můžete říkat Šimon, že to je úplně. Takže čaute lidi, my jsme dvojka na scéně. Já teď zapomněla, jak se jmenujeme. A tak do třetice všeho dobrého a zlého, doufáme, že spíš toho dobrého. My vás vítáme u nového videa. Dneska si tady budeme říkat vtipy, máme vodu tady, jo. Ten, kdo bude poslouchat vtip, tak bude mít v puse vodu. A takhle to nějak bude vypadat, když se bude smát. Takže já už tady mám nějaký připravený, to jsou vtipy, který mám já. Simon to má asi v mobilu, nebo nevím, jak si to obstaral. To je na dlouhý vyprávění. Tamhle ten druhej, ten níž, tak já jsem od něj málem zabil, já málem letěl až úplně dolů. A Simon má tady to, když sníh. Pomrzlá tráva, tak on to má za trikem. No nic, nebudu to okecávat, jdem na to. Střihneme si o to, kdo bude začínat jako první a ten si může vybrat, co bude dělat, takže kámen, nůžky, papír, teď. Takže Simon si vybírá. Zkusit to. Vodu? OK, ale víš, že Kuba a Simona... Takže to můžete psát Jakub Lav. jdeme na věc. Takže... Já se napijím. Ano, podle mě ještě dřív. Takže pověsili jsme mobil za kořen. To bylo rychlé, ještě jsem ani nezačal číst. Omylem se nám vyplo video, ale to nevadí. Jsme zpět. A pojď když tak víc sem, ať tam chceš vidět. Pojď na prostředek, já budu tady takhle. Takže říkám vtip, jo. Má plnou pusu vody. Takže jde černoch na přechodu a... Jde černoch... On už ví, co to je. Omlouvám se všem jinak zbarvený pleti, ale jde černoch na přechodu a říká: vidí mě, nevidí mě, vidí mě, nevidí mě. Dobrý, takže jde na řadu Simon. Pro vysvětlení, když je na černém asfaltu, není vidět, když je na bílé čáře, vidět je. Takže abyste mi věřili. No, ne, já už točím. Jo, dobře, takže já se piju. Já to spolknu. To video je vtipný, já vím, ale... Tak pojď sem, ne, vole. Co tam děláš tam v lese? Bož mě tam někde uštěká. Jo, dobře, tak jdu číst tip. Máme tady co hodně, tak... Má tvoje kočka tvrdý chlupy, dej jí do pračky, ona zhebne. Yes.
když tak hrajeme na body, kdo to vypusne úplně celý. To se neřeklo. Simon si dodávat do pusy vodu, ne pusu do vody a jdu říkat já. A přitvrdím na něj trochu. Aha, takže nechceš to natáčet, ty, aby byl vidět ty tvý flusopady, já koukněte si na jeho hlavu. Zkuste. Má tam jakože trošku ledu. Dobrý, vem. Nemusíš se držet kořene, ten ti nepomůže. Takže řekl bych vám vtip o Alzheimerovi, ale už jsem ho zapomněl. Bože, ty se si nezasmál. Tak ještě jeden. Ne, nic. Přijde kluk se ségrou do obchodu a říká: dáte mi žvíkačku za kačku? V tu chvilku přiběhne do obchodu jejich maminka a křičí už z dálky: nic mu nedávejte, on už chce zase koupit žvíkačku za svou sestru kačku. Tak 2-1, no, prosím, ona. Teďka se stane maličký takový incident. Pan Kuba si to nalil do krku. Jo, tak já říkám vtip. Víte, co říká vrána na Titaniku 2? Krá. Jaký na Titaniku 2? Co to? Kámo, to není... Co to? To už je dneska po druhý. Po třetí, to je rána jako prase. Slyšíte, všichni začínají štěkat.